Nordvideo vám představuje unikátní premiérovou kolekci filmů s nejslavnějším francouzským komikem Louis Definem. Filutové. Nemáte lovecký průkaz? Ano. Nemáte zbraň? Ano. A odmítáte jít se mnou? Ano. Takže jdeme? Tak jdeme. Karamboli. Jsi šokující obrázky, epilepsii, souchotiny, všude krev. Malý, velký, složitý, drahý. Nevídáno, neslýcháno. Oh. Dostanu tě, blero! A Taxi, Maringotka a Korida. Musíme toho propašovat co nejvíc. Ale ne! Co? Nemůžeš vypadat jako Lobrigida! Čtyři černobílé klenoty francouzské kinematografie, které v televizi málo kdy uvidíte. Mám černý pásek, panáčku! Bavte se společně s námi u začátku jeho filmové kariéry. Na legendární sérii dabingu Františka Filipovského tentokrát úspěšně navázal známý český imitátor Václav Faltus. Vidíte, jedna chyba, já vám to říkám jenom. Ojedinělou premiérovou kolekci filmů s nejslavnějším francouzským komikem Louis Definem vám na DVD přináší Nord Video. To je zase rada, už vás mám dost!